Ceny letí vzhůru a život je stále těžší. Drahota a bezradnost dopadá na většinu z nás. Já sice nejsem ekonom, ale vím jistě, že i tohle má řešení. Vždyť odborníky máme. Potřebujeme jasný plán, srozumitelně ho podat lidem. Klidně, ale důrazně tlačit na politiky, aby ho dotáhli do konce. Jsem generál Pavel a jsem připraven se do toho pustit.